Honza zvládne všecko. Honza je multifunkční. Já jsem myslel spíš, že si to spáruje. Ten 100% dostane za službu trafiku. Německý soudruhu. Nebe do ruky dále pohled nikdo neseřil. To je ještě dobrý tady ten. Otočil si na můj povel. Pozor! Na rámě! Zbraň! Nabíjet! Zacílit na zahájení mistrovských střeleb Chomutovského otostřeleckého sboru jednu ranu, pal! K noze zbraň, na řemeň zbraň, pohov, rozchod. No, a je vyčištěný. To je úplně nepotřebová, ale to je dobrý. Ať to je všichni stejné. Já vím, že všichni míříte dopředu, ale... Miloši, můžeme? Můžeme. Dobře, takže 13 střelný, nabíjet a střílet. Ty parůžky. Tvarůžky, myslím. Tvarůžky. Ale neměla by Jarka střílet v kleku? Já nemůžu v kleku. No to vím, proto to nabízím. Aha, no. Já si kleknu, ale neopřu se, to je takový já vím, proto to nabízím. Jo tak, a já z tohohle vůbec, já jsem zvyklá na svoje hračky. A... Jo, ale vlk taky. Já jsem takovej jako... Vlk taky sliboval, jo. Druhý hotovo! Já udělám, Pavlíku, já udělám pár záběrů ze předu, jo? Ne. To bylo krásný. Chvilku, jak tě to vtíhlo. Takže přátelé, budeme střílet mistrovskou ránu. Mistrovská rána spočívá v tom, že takzvaně starý mistr, čímž je pro dnešní den Martin Hýsek, vystřelí ránu na malovaný terč a to se stává cílem, na který budeme všichni ostatní střílet. A šlo to tam. No, to tam.
Střílíme! No, to je taky dobrá, tak to tak je, no. To není nic, protože máme ještě... No, dopředu. Pěšníš? Okro. Nezrejou rejský tykom. Zastavili se. Ty kráso, to je lepší. Jdi ve skleníku. Detail vítěze jenom. No, proti sluníčku. No, to, ale jsi tam hezky vidět. Teda to je fuk. Já mám velký měchy, ale jako... No, to by se to, to fouká, viď? To víš, mám to napadit. To je dobrý. A nic. A prd. A prd. Třetí zleva, červené. Taky na něj. Jajaj. To samý jak já. Takže... Hrej, druhej zleva. Ten, co se furt otáčí, jo. Taky ne. No, ale bylo to kousek. Nad, všichni nad. Jo, ten, tak, ale je to možný hejle. Třetí. A žlutej! Žlutej! Cafí! To je, který nelítá. Ale ve čtvrtek prý si má uklidní vítr. Červený. Já nevím, co to je za barvu, ta napravo úplně. Růžová. Růžová. Růžovou. Tak ona se tam mrdala se zelenou totiž, víš? První zpráva, jo. Bravo. Bravo. To je největší, babiolče. Ano. Ano. Zeleného. Ťukaj, hele, ťuk. Honzo. Já už vím. To se nedá prostřelit, ten balonek. Neprůstřelený. To se nedá prostřelit. To už každý už v nás hodně na něj střílelo. A ten se nedá prostřelit. Ne, protože máme tupý náboje, ty vole. On se to od toho odráží evidentně. Tupej jsem já už, ale... Hezký! No, výborně. Míšo, dobrý. Takže, bude někomu vadit, do kamery. Ne. Hlavně, když bude mít pod prsenku. To nikdy ne, děkuju. To se míří nahoru, tyhle, vidíš to? Protože natáčí jenom obličeje. On se ještě do dneška nezřešil s tím bimbálem.
Proč si ho říkáte bimbo? Takže, já. Tak, pojďme. Máme tady zelené barety, pozor. Takže, přátelé, já vám chci na závěr dnešní střed říci, kdo se dneska jak umístnil. Takže, bohužel jsme dneska jsme nepřekonali heslo dneška. Nikdo z nás nepřestíhl Miloše Peška. Budeme muset zvýšit tréninky, abychom se v tomto zlepšili. V každém případě na třetím místě dlouhé zbraně 10+3 skončil Luděk Pihlas. Já jsem si to krásně zamotal. Takže, Luďku, tady máš diplom, já ti gratuluji. Děkuji, děkuji. A pro příště heslo dneška. Přestřílíme Miloše Peška. Jo! Prosím vás, na druhém místě v této soutěži se zúčastnil náš dnešní host Jaroslava Peštuková, které to předávám s radostí tento diplom. Ano. Děkujeme za spolupráci, kterou tady pro nás děláš. Moc si toho vážíme. Ano, díky moc. Děkuji, děkuji. A gratuluju ti k té druhé místo. Ano, ano, ano. Příště mě nepozveš, já vím. No. No, tak asi řeknu větu, která už se tady opakuje po několikáté. V této soutěži se na prvním místě umístil... Pardon, já mám Michal. Miloš Pešek. Hele, budeš muset jezdit bez vnuka, protože já si vás dva... Už si to pleteš, no. Je toho moc na to. Takže, Miloši, my ti blahopřejeme všichni. Já to chápu. Z upřímného srdce. Jo, jo, děkuji, děkuji. Ne, jsme rádi, že jsi dorazil a blahopřeju tady tomu výkonu. Hezky to bylo. Je vidět, že ti to všichni přejeme. Ale my ti to přejeme, ano, přesně. Takže zvítězit máš vždycky ten nejlepší. Ale nevím, proč to vždycky musí být tady. A to jiná pro zajímavost, Miloš nastřílel 83, Luděk 76, Jarka 79, ale dnešním dnem si Martin vystřílel stříbrnej odznak. Milan a já jsme si vystřílili bronzový. Tak, potom bych sem chtěl předat diplom za první místo v této střelecké soutěži 10+3 v kategorii junioři. A to získává Michal Pešek. Dobrý. Já ti gratuluji. A kolik bodů mám, to ti asi teď neumím říct, protože tvůj tatínek, tvůj dědeček, dědeček mi sebral listinu, ale počkej. Ne, to sladký, ne, to sladký. Míša Pešek nastřílel 66. Hlavně ne sladké nápoje. Jo. Tak, ve střelbě na balonky, bohužel jsem neuhájil barvy komutovského střeleckého sboru a překvapivě to vyhrál Miloš Pešek. Takže ve střelbě na balonky ti blahopřeji, diplom prosím tě jsem nevyrobil, já to jsem přiznal, se zapomněl, dostaneš tady od nás střed na balonky. A o to se podělíš s vnukem, jo? Tak. Ano, hlavně s tím. No a poslední soutěž, kterou jsme měli, tak byl mistr střelců, komutovských ostrostřelců pro rok 24. Tento titul jsem si letos vystřídal já. Děkuji. Martin je moc hezký terč. Těším se, děk na ně, děkuji. My na to koukáme z okna, tak to budeme mít teďko ještě vyvěšený na zdi. Prosím, tak děkuju. Nevím,
No a tím bychom mohli dnešní střelby považovat za ukončené. Co vy na to? Určitě. Takže, vivat Kaiser, Dreimal, hoch, hoch, hoch! Děkuji vám.